Dámy a pánové, naším dalším hostem je Kateřina Vršanská. Kateřina Vršanská, jak bych to měl říct správně, vy jste exuber, nebo jak se jim to říká, nebo to slovo, jak je to? Urbexer. Urbexer. No. Urbexer je to jako urbí, je to urbí, čili město, exer jako... No, v podstatě je to prozkoumávání opuštěných míst, opuštěných budov. Opuštěných tak. míst, opuštěných budov a my se na to podíváme, protože vy jste svým způsobem specialistka jako průvodce v Černobylu, že jo, v ano. městě. To je zrovna hlavní náměstí Pripjatský. Pripjat. Tady a takhle, tady bychom měli říct, takhle to vypadalo před výbuchem Černobylu v roce 86, to bylo? Přesně tak, tak to vypadalo před vysídlením a toto je současný stav. Toto je zrovna dům prominentů, kde bydlel starosta města i ředitel elektrárny. Aha. A vlastně naproti tomu takhle potom je ten kulturní dům Energetik, který bývá vlastně taky dost často fotografován. Tak, pojďme se na další fotku. Taky. To je 86, to je teď. To je hlavní Leninova třída a přesně tak, je to před rokem 86 a současný stav. No a prosím vás, my máme teda další fotografie, tady si dáme ještě tohle. Kulturní taky dům Energetik. Uh-huh. To je jak to. No a jak vy, co je tohle? Toto je chladící věž elektrárny, vlastně 4 bloky elektrárny chladil chladící rybník a stavěný 5. a 6. blok už by neuchladili rybníkem, tak si proto stavěli chladící věže. A jak vy tam děláte průvodkyni, že jo? Ano. A jak jste se k tomu dostala, že děláte tam průvodkyni? No to je jako když vyhrajete jackpot ve sportce a přitom jste si vůbec nevsadil. Jo. Prostě čistě náhodou. Tak jackpot ve sportce bych viděl jako lepší. Jak pro koho? No tak tam je to nebezpečný pořád, tady to vidíme, že jo. Tam je pořád jaksi tohle dneska. Ano. Je maximálně to tam pořád prázdný, ale jinak je to tam v pořádku. No ne, ale myslím radiačně. V pořádku jako tady v Praze. No to může být hrozný v Praze taky, že jo? No v podstatě jo. No a vy, když tam teda s někým, někdo má zájem si to projít, tak jak dlouho to trvá? No můžete na jeden den, můžete na 2 dny, ale i na 5 dnů. Pět dnů je maximum. No a teďko, co všechno si spolu projdeme jako? No tak, když jdete na jeden den, tak toho moc nestihnete, tak to jsou takový ty základní, jako půjdeme se podívat do Pripjati a okolo elektrárny. Když na 2 dny, tak v té Pripjati okolo elektrárny a třeba na radaru Duga strávíte více času, ale navíc vás vezmeme navštívit ještě samousidlíky, to jsou lidi, kteří se po té evakuaci vrátili v roce 88 a žijí tam dodnes, jsou to staří lidé a právě ty my navštěvujeme. A oni se vrátili 2 roky potom. Začali se vracet přesně tak, v roce 88 normálně dírou v plotě prolezli a už je prostě nikdo nevyháněl. Žijí tam ilegálně. Žijí tam ilegálně. Ale je jim to tolerováno. No a vy teda také ty lidi provázíte a tam žádný nebezpečí není jako radiační nebo... Když se chováte uvědoměle, tak vám nehrozí vůbec nic. No ale uvědoměle znamená, že někam nepůjdu, kde... No nebudete si sedat třeba do mechu, že jo? No tak vidíte, no tak se zdváříte jako sedáš do mechu, no tak teď se oddělal tady. No ne, tak co všechno tam nemůžu, jako to jde jenom, jdeme na nic nesáhat, pokud možno, ne? No bylo by to nejlepší, ale hůř se činí, než to, než se podepisujou nějaký doporučení, jo, takže může se stát, jo, ale tak třeba speciálně pro Američany máme podmínkách napsáno, že by neměli pít vodu z řeky anebo ze studny, jo, protože těm, co člověk nezakáže, tak to berou za povolený. Jo. To je potom těžký. No, takovýhle hnusný zvyky z té svý svobody, no. To je jako s tou kočkou v té mikrovlnce, že jo? No. Ne, já vím, ale tak jako neměl bych tam nic pít, nic konzumovat tak, nebo dotýkat se moc? No, nesmíte se ničeho dotýkat a nesmíte nic jíst na otevřeném prostranství. Nemůžu nic jíst. Přesně tak. Ono jde o to, že vlastně vědomky se můžete něčeho dotknout a pak si vezmete sušenku, že volíznete si prsty a to je to nejhorší, co pro sebe můžete udělat, protože ty izotopy těch těžkých kovů, jo, co tam jsou roztroušený, tak dostanete do sebe. A vy jste takhle soustředěná, koncentrovaná, že nic takového neuděláte? Ne. A jak vy jste se tam dostala jako
až do toho Černobylu s tím, že tam můžete dneska takhle provádět. Jste tam sama jela se podívat, jo? Tak. Udělala jsem si výlet, řekla jsem si, že se blíží 30. výročí, že je nejvyšší čas teda z Bali doma pět čvestek a vyrazit. A jela jste tam, tam jste si to trošku prošmejdila? Přesně tak. A shodou okolností tam se mnou byl majitel agentury. No a strávili jsme spolu několik opravdu hezkých dní rozhovorem o všem možném. A když se uvolnilo místo, tak mi ho nabídnul. A co to máte tohleto? To jsem přivezla vám ukázat dozimetr. Dozimete, tím se měří radiace, ano, jo? Ano, ve chvíli, kdy jdu na místo, který neznám, což je tady třeba, že jo, tak si vezmu s sebou svůj dozimetr. No tak to proměřte, jak to tady vypadá. No vypadá to tady úplně bezpečně, je to v pořádku, máme tady žádná celá 0,57, což je úplně... Proti Černobylu? No takhle, proti Praze je to tady mnohem nižší, jo, protože v Praze, když vyjdu nahoru na ulici, tak je to horší. Kolik tam je nahoře? No tak tady už místo té nuly by byla jednička, jo, takže jo. Tam máme žádná celá třeba 158, jo, a tolik naměří v té Pripjati. Čekajte, když se tak je vzdálím, jestli to neklesne? Ne, je to v pohodě, ale když to takhle přiložím, tak žádná změna. Ano, stoupá. Protože vyzařuju. Stoupá to, jde to nahoru. A jdete to na pana doktora? Tady to klesá. Tam to ne. No ne, a tak to si berete všude sebou, i když jdete někde v západní Evropě nebo někde jinde? No, ono v podstatě, ač to nevypadá tou barvou, tak je to profesionální dozimetr. A teda má zcela seriózní barvu pro mě a beru si ho teda téměř všude a největší poprask je s tím vždycky na letiště. Jo, to věřím, že tam jsou z toho vzrušený trošku. A Urbex Air má jaký pravidla, jenom takový základní? No, přijít. Maximálně, co si můžete odníst, jsou fotky ve vašem fotoaparátu a odejít, jo? Nic neodnášet, nic nepřemysťovat, nic nepřinášet. To je docela hezký. Jo. Pane doktore, co si o to myslíte? To je dobrý relax. Nemáte s tím problém. Je to dobrý relax. Dobrý. No, on je to dobrý relax do té chvíle, než vás honí policie. A vás honí policie? No takhle, jako že jste zloděj, když vás vidí někde v opuštěných prostorách. No, v podstatě, když vlezete někam, co je oplocený a nesmí se tam, že jo, tak pak je to většinou... Ale když vás už znají, ne? Když vás vidí tady s tím růžovým dozimetrem a řeknou, nic nekáča. No, ale už i v tom Černobylu mě ta policie vyvedla, no, to je pravda. Jo? No. Jako... Vy nemáte, že byste jim ukázala legitimaci, já jsem urbexer. No, legitimace urbexera není, ale je legitimace průvodce a průvodce by měl jít všem příkladem, takže je logický, že tam nebude dělat ty lumpárny, co by dělat neměl. Jo, až mi řeknete, je v Česku nějaký místo takový dobrý, nemusíte říkat, kde a jaký, ale... Máte tady v Praze naprosto úžasný místa. No. Tady v Praze, no, vlastně. Kde? Nemusím říkat, kde. Ne, to ne, jenom Prahu, jako. No, jako tady v na Praze 6, takhle to řeknu. Je to Praha 6 a nešla bych tam sama, tam chce jít opravdu s chlapem nebo ve větší skupině, protože tam momentálně bydlí bezdomovci a narkomani. No a už jste taky někdy šla s nějakým partnerem takhle? No, pochopitelně. Jo. Mm-hmm. To jsou jako urbexeři, jo? No, ono to dopadá většinou tak, že vrána k vráně sedá, že? Nemůžou být spolu... Čili to je urbexer se sedá. No, ono, víte co, tak jako nemůžete si najít partnera, který vám bude říkat, Ježiši Kriste, už zase, jo? Můžete, ale zjistíte to až při první prohlídce. No, takže já si radši najdu nějakýho schopného partnera. Já vím, ale to vám na tom prvním rande každý slíbí, že je urbexer a že o tom celý život to užil vlastně. Miloval tyhle zapomenutý místa, teď mu nic jiného nešlo a že vzpomíná s dědečkem, že byl v kůlně jednou sám a tak. No, jenže no až půjdete po třetí, řeknou, už někam no, nejedu, tak, to nebaví. Když zjistím po prvním, že to je omyl, že jo, tak si jim po druhý někam nepůjdu a na to už po třetí, jako jo. No ne, to já vím, ne, mě zajímalo, jako, jestli tam je dostatek výskytu urbexerů. Buďte v klidu, on v sobě má každý aspoň kousek dobrodruha. Ne, to já jsem v klidu. Kateřina Vršanská. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Shanou, buď tady divadla Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.